Ahoj, jmenuji se Lana a tohle je podcast Archivní případy. Dnes se budeme bavit o případu vraha jménem Marcel Petio, který byl aktivní během druhé světové války a o kterém i nacisté řekli, že jde o nebezpečného šílence. Marcel Petio? Celým jménem Marcel André Anry Félix Petio se narodil 17. ledna 1897 ve francouzském Oxér. Jeho otec byl Félix Irén Mustiel Petio, zaměstnanec pošty a telegrafu, a jeho matka se jmenovala Mart Marie Constance Josephine Bourdon. Pocházel z rodiny, která patřila do střední třídy a údajně se u něj projevovalo zvláštní, Až kriminální chování již od raného věku. Například, když mu bylo pět let, seděl v kuchyni na zemi a stříhal svinovací metr své chůvy na jednotlivé centimetry, které si pak ukládal do krabičky od syrek. Mezitím do jejich domů vklouzlo malé koťátko od sousedů, do kterého se Marcel doslova zamiloval a málem jej rozdrtil v obětí, když se mu někdo kotě pokusil vzít. Chůva ale později našla Marcela v koupelně vedle vany plné vařící vody, kterou měla nachystanou na praní prádla. Marcel do vody namáčel zadní tlapky koťátka a jeho tvář se vždy rozzářila, když zvíře vyjekl bolestí. Té noci služka nechala Marcela si vzít kotě do postele, ale bohužel kotě bylo do rána udušené. Další podivnou a krutou oblíbenou činností Marcela byl krádež mladých ptáčat z hnízd, aby jim poté vypichoval oči jehlou a s potěšením sledoval, jak se bezmocně vrhají na mříži klece, aby mohli utéct. Učitelé ve škole nepochybovali o mimořádné inteligenci Marcela, ale byl zároveň i zvláštní, osamělý, nenapravitelný a nebyl schopen projevit trvalý zájem o jakoukoliv práci. Údajně v pěti letech uměl číst jako desetileté dítě. Dá se říct, že Petio byl vepředu v mnoha věcech. Jednou byl v hodině přistižen při posílání pro tu dobu a věk studentů obscénních fotografií a dokonce jednomu ze spolužáků dělal neslušné návrhy. V jedenácti letech přerušil výuku dějepisu výstřelem do stropu revolverem, který ukradl svému otci a o přestávce se bavil tím, že házel nože do obrysu kolem svého spolužáka. Objevuje se nám zde něco, co by mohlo předpovídat budoucnost Marcela Petio. A to noční pomočování, náměsíčnost a jaké si křeče od 10. do 12. roku. Lékař ale nad tím mávnul rukou a řekl, že se nedá dělat nic jiného, než jenom doufat a čekat, než tohle přestane. Matka Marcela Petio zemřela v roce 1912, když mu bylo 15 let a jemu bratrovi jménem Morris bylo 5 let. Jejich otec přijal práci ve vesnici Joany a oba chlapci zůstali u své tety v Oxér. Na konci roku 1912 byl Marcel vyhozen ze školy z disciplinárních důvodů a zůstal tedy se svým otcem v Joany, kde byl také vyhozen ze školy a po návratu do Oxer se opakoval stejný scénář. Ještě než jeho matka zemřela, Petio údajně jako nezletilý spáchal dopravní nehodu, když řídil pod vlivem alkoholu, při které zemřelo asi čtyři až pět lidí, za což dostal pouze veřejné práce. V sedmnácti letech začal Petio krást poštu sousedům a pravděpodobně kradl i peníze. Dokonce vydíral občany, kteří si na něj stěžovali, a v roce 1914 byl chycen a byl obviněn z poškozování cizího majetku a krádeže. Francouzské soudy v té době, stejně jako nyní, běžně doporučovaly psychiatrické vyšetření obviněných zločinců, obzvlášť když došlo k jakýmkoliv neobvyklým okolnostem, jako je v tomto případě věk pachatele. 26. března 1914 soudní psychiatr zjistil, že Marcel je, cituji, nenormální mladík trpící osobními a dědičnými problémy, které do značné míry omezují jeho odpovědnost za jeho činy. Konec citace. 6. května s tím souhlasil další lékař a dodal, že jediným lékem na to, co Marcel trápí, bude léčba zaměřená hlavně na jeho přizpůsobení se disciplíně a společenskému životu. Po těchto vyšetřeních bylo obvinění proti Marcelovi 14. srpna 1914 zrušeno, protože podle rozsudku soudu se zdá, že obviněný je duševně nemocný. Otec Marcela byl chováním svého syna tak rozrušený, že s ním nechtěl mít nic společného, a tak byl Marcel poslán do města Dijon, aby si zde dokončil školu. Marcel ale dokončil pouze první část závěrečné zkoušky, než ho blíže nespecifikované problémy donutili vrátit se do Oxér, kde byl opět vyloučen ze školy. Nakonec získal titul ze speciální školy v Paříži 10. července 1915. Petio byl uveden do 89. pěšího pluku v lednu 1916 a v listopadu byl poslán na frontu. Bez rozdílu sloužil až do 20. května 1917, než mu v jedné bitvě ruční granátová šrapnel neroztrhla levou nohu. Byl převezen na vojenskou kliniku v Orleans k léčbě tohoto zranění a také plicního onemocnění, které bylo způsobené útokem jedovatého plynu. Rána se mu dobře zahojila, ale začal vykazovat příznaky duševní poruchy a byl poslán do řady domovů pro veterány a také do několik klinik k zotavení. V jedné z těchto klinik byl Petio zapojen do incidentu krádeže vojenských přikrývek a byl umístěn do vojenské věznice v Orleans. Lékařské zprávy o jeho mentální nerovnováze způsobily jeho převoz na psychiatrickou jednotku ve Fléry Lezobré. Lékař, který určil, že Petio trpí mentální nerovnováhou, neurastený, což je nervová slabost, mentální depresí, melancholií, posedlostí a také fóbií, došel k závěru, že Petio nemůže být právně odpovědný za své činy. V červnu 1918 po dvou měsících léčby byl Petio vrácen zpět na frontu. V této době u něj proběhlo nervové zhroucení, při kterém si postřelil revolverem nohu, a musel tak být převezen z fronty pryč. O měsíc později prodělal záchvat do provázející křeče, takže pravděpodobně epileptický záchvat, právě na nádraží v Dijon. A zde strávil zbytek dne na nádražní Ošetřovně v bezvědomí a další tři týdny se zotavoval. Září se připojil k devadesátému prvnímu pěšímu pluku v Šarlevě, ale nebyl schopen být ukázněným vojákem a neustále si stěžoval na bolesti hlavy a také se obával z dalšího záchvatu. V březnu 1919 strávil dva týdny v psychiatrické divizi vojenské nemocnice v Ren, kde mu lékařský ředitel našel neurastenii, tedy již zmíněnou nervovou slabost, mentální nerovnováhu, náměsíčnost, těžké deprese, paranoju a také sebevražedné sklony a bylo doporučeno propuštění z armády. Doporučení ale musela posoudit komise, která se zabývala propuštěním a důchody vojáků. Doporučení lékaře schválili 4. července 1919 a Petio byl propuštěn z armády s 40% armádním důchodem. Případ byl přeskoumán následující rok v září, kdy jeho zdravotní postižení vzrostlo na 100% a vyšetřující psychiatr došel k závěru. Že Petio trpí těžkou depresí, sebevražednými sklony a naprostou neschopností vykonávat jakoukoliv fyzickou nebo intelektuální práci, a bylo doporučeno, aby Marcel Petio byl umístěn do psychiatrické léčebny a byl pod nepřetržitým dohledem. V březnu 1922 došlo k dalšímu psychiatrickému vyšetření a komisi bylo napsáno, že Petio, cituji, Čistě a jednoduše odmítl přijmout jakýkoliv invalidní důchod, aby se vyhnul opětovnému podrobení tomu, co považuje za více než nepříjemný exhibicionismus. Konec citace. Přesto ale Petio roky pobíral invalidní důchod a znovu tohle vyšetření musel podstoupit v roce 1923. Oba posudky opět potvrdili dřívější diagnózy a mimo jiné byla také přidána poznámka. Že Petio projevoval úplnou lhostejnost ohledně své budoucnosti a na jazyku měl kousance z epileptických záchvatů, které u něj probíhaly dva měsíce. Ku podivu se ale jeho důchod nyní snížil na 50 invalidity. Ještě se na chvíli vrátíme do roku 1920. V roce 1920 bylo komisí doporučeno umístění Marcela Petio do psychiatrické léčebny a ve skutečnosti v té době v psychiatrické léčebně již byl. Nikoli jako pacient, ale jako student medicíny na stáži a připravoval práci na nevyléčitelnou, progresivní nervovou degeneraci zvanou Landryho paralýza. Zkrácené a zrychlené lékařské programy určené pro bývalé vojáky mu umožnili dokončit školu za 8 měsíců a samotnou stáž za dva roky. Policie v roce 1944 byla neschopná dát dohromady celý soubor záznamů a měli podezření, že Petio svůj program ještě urychlil nějakým nelegálním prostředkem. V každém případě získal titul z Faculté de Medicine de Paris 15. prosince 1921. Petio byl na svou novou pozici velmi hrdý, i když jeho kamarád Nézonde věřil, že jí chce jen promoc, kterou tato pozice poskytovala. Tedy sílu uzdravování, moc nad životem a smrtí, prestiž, kontrolu nad lidmi, kteří mu dávají důvěru a svěřují mu svá tajemství. Félix Petio, otec Marcela, byl na svého syna také hrdý a psal mu dopisy. Marcel se nakonec po několika letech za svým otcem šel podívat, Poslouchal otcovi omluvy a chválu, povečeřeli spolu a zatímco se otec chystal usednout k dalšímu rozhovoru, Marcel nerudně oznámil, že ho očekávají jinde a z domu odešel. Marcel Petio se přestěhoval do města Viené v Sirion, což je stará historická vesnice postavená v roce 1165 jako královské sídlo krále Ludvíka VII., a tato vesnice se nachází na břehu řeky Jon. Vienév se nacházelo asi 40 kilometrů od Marcelova rodného města Oxer a právě ve Vienév byly pouze dva starší lékaři, což pro Marcela byla skvělá příležitost. Bylo to ideální místo pro ambiciozního 25-letého lékaře. Petio si tedy pronajal malý dům na ulici Karno se třemi místnostmi a zahradou, a několik týdnů rozdávala letáčky, pomocí kterých oznámil svůj příchod. Na letáčku stálo cituji. Doktor Petio je mladý a pouze mladý lékař může udržovat v obraze nejnovější metody zrozené z pokroku, který postupuje obrovskými kroky. Proto mu inteligentní pacienti důvěřují, doktor Petio léčí, ale nevykořistuje své pacienty. Konec citace. Ze začátku si Petio díky těmto letáčkům přizval pacienty, kteří již nebyli spokojeni s péčí dalších dvou lékařů ve městě, ale během velmi krátké doby začal Petio lákat i další pacienty. Při zachování svého vznešeného postavení však dával lidem z vesnice pocit, že je jedním z nich. Pacienti bez peněz léčení za zlomek nákladů anebo úplně zdarma, a byl známý tím, že v neděli otevřel svou ordinaci pro ty, jejichž práce jim bránila přijít během týdne, a také byl v noci ochotný cestovat k ošetření nemocných dětí. Jeho léčba byla účinná a jeho hlas byl údajně pro některé pacienty uklidňující. Zdálo se, že byl schopen diagnostikovat onemocnění a napsat recept ještě předtím, než pacient vůbec popsal své příznaky. Petio také často přesvědčoval své pacienty, že jim vlastně vůbec nic není. Měl zájem o životy pacientů, což některým z nich velmi rychotilo. Pravděpodobně je přitahovalo jeho sebevědomí. Rád poslouchal o životech pacientů, jak o jejich společenském životě, tak i o jejich starostech. Když pacienti odcházeli z ordinace doktora Petio s receptem v ruce, Často si uvědomili, že vlastně o svém onemocnění vůbec nemluvili, ale celou návštěvu u lékaře mluvili o svém životě. Petio ale nebyl tak obětavý, jak se zdálo. Později se totiž zjistilo, že všechny své pacienty zapsal do lékařské pomoci bez jejich vědomí, takže za pacienty, kteří neplatili, dostával Petio od státu peníze a za ty, kteří platili, dostal kolikrát dvakrát tolik peněz. Místní lékárníci se často na doktora Petio stěžovali. Pacienti za nimi chodili s předpisem obsahující až příliš vysoké dávkování narkotek. Jeden z lékárníků dokonce musel doktorovi Petio zavolat, aby upravil recept vzhledem k tomu, že recept obsahoval smrtelnou dávku léku. Petio ale argumentoval tím, že vzhledem k tomu, že farmaceutické společnosti a lékárníci řídí výrobky, Může to kompenzovat a získat požadovanou dávku pouze předepsáním nadměrných částek. Další lékárník odmítl vydat léky na recept pro dítě, který obsahoval dávkování, které by mohlo zabít i dospělého člověka. I přes vysoké až smrtelné dávky léků, ale ani jeden z pacientů nezemřel a nikdo si údajně nestěžoval. Ve svém soukromém životě byl Petio mlčenlivý a velmi odtažitý. Zdálo se, že hlavním rysem jeho osobnosti je pohrdání, ať už pohrdání lidmi, tak institucemi, nemocemi, nebezpečím, životem a hlavně zákony. Pod jeho svůdným šarmem a profesionální oddaností se zdálo, že není nic jiného, než jenom chladné pobavení a odtažitý zájem. Zdá se, že ale v sobě něco dusil, a tak byl často napjatý a někdy se ponořil do náhlého zoufalství a záchvatů pláče. O této krizi a ani o příčině této krize ale nikdy neřekl svému okolí. Petio nekouřil, nepil, nechodil do kaváren a měl pouze málo přátel. Když už s lidmi mluvil, vycházela z něj touha manipulovat lidi okolo sebe. Konverzace s doktorem Petio byly poměrně těžké a vznikly z toho debaty na několik hodin, ve kterých vždy musel mít převahu. Jeho kamarád René Nézonde ho popsal ve své knize z roku 1950. Údajně logika a zdravý rozum byli jeho osobní nepřátelé a v mysli neměl na tyhle věci místo. Petio měl u debat připravených dalších deset odpovědí, aby dokázal, že vy jste se zmírili a jeho největším potěšením bylo pravděpodobně hrát si s myslí lidí. Podle okolí Petio žil skromně a možná až příliš skromně na jeho postavení ve společnosti. Domů mu chodila jedna starší žena uklízet a uvařit. Jeho oblečení nebylo nejnovější, tedy kromě kravat, na kterých se dal velmi záležet a byl na ně velmi hrdý. Obleky měl ale Marcel Petio špatně střižené a často špinavé od olejových skvrn. Sám si totiž opravoval auto a nikdy se neobtěžoval se převléct do pohodlnějšího oblečení. Světle -žluté sportovní auto bylo jeho snad jediným luxusem, ale zároveň největším nebezpečím pro obyvatele města. Řídil totiž často bez světel a během několika let způsobil nespočet dopravních nehod. Když Petio nepracoval, trávil většinu času sám. Rád četl a nejvíce policejní příběhy. Z domu vycházel málo a ke všemu nejvíce v noci a ve tmě prý dobře viděl. Často se po nocích potuloval po městě a zdá se, že se s nocí měnilo i jeho chování. Jeho pohyby byly prý pružné a kočičí, jeho tvář byla uvolněnější, Úsměv měl upřímnější a takový otevřenější. V určitých chvílích překypoval jakousi bujnou vitalitou, která sotva vypadala, že pochází z jeho nitra. Nézondé ho dokonce přirovnal v těchto chvílích jako posedlým dňáblem. Je ale možné, že tohle chování bylo také způsobeno drogami, se kterými měl Marcel Petio bohatou zkušenost, ale o tom si řekneme později. Petio moc neutrácel a tak ani nepotřeboval hodně peněz začal ale projevovat takové zvláštní chování, a to kleptomanie, která s lety narůstala. Měl totiž neskutečnou touhu něco vlastnit. Z návštěv si často něco odnesl a údajně pokaždé, když se loučil se svým bratrem, mu prohledal kapsy. Věci, které Petio kradl, ale nebyly příliš drahé ani žádným způsobem důležité, a tak obyvatelé města tohle chování místního lékaře přehlíželi. V pozdějších letech jeho manželka společně s synem všechny ukradené věci vrátili tam, kam patří, a Marcel Petio si toho ani nevšiml. Rodina Monžán, od nichž si Petio pronajal dům, mu dali roční nájemní smlouvu, po vypršení smlouvy mu dále nebyla prodloužena, a tak se Petio musel odstěhovat. Když ale přišel na den odstěhování, Petio odmítnul odejít a musel na něj být podán soudní příkaz k vystěhování. Rodina Monžán se tedy nastěhovala zpět do svého domu, ale zjistili, že Petio odstranil řadu předmětů, například ozdoby, nábytek a dokonce nahradil starožitná kamna v hodnotě 25 000 franků. Rodina Monžán ho chtěla žalovat ale Petio se jim vysmál, že je takzvaně certifikovaný šílenec a že by u soudu sotva uspěli. Určité podezření na doktora Petio ale nastalo v roce 1926. Jednou z pacientek Marcella Petio byla postarší dáma jménem Madame Fréry. Měla krásnou, 26-letou hospodyní jménem Louise, nebo Louisette Delavaux. Madame Fréry jeden den odcestovala do Paříže, ale služka Luizie zůstala doma. O pár dní později se nastěhovala k doktorovi Petio a byla zde zaměstnána jako hospodyně a kuchařka, ale později se ukázalo, že byla také jeho milenkou. Po pár dnech od nastěhování se Luiziet k Marcelovi Petio byl dům Madame Flery vykraden a zapálen, aby byly skryty stopy povloupání. Následující měsíce pokračovaly poklidně a šťastně. Petio vypadal údajně klidně a uvolněně a jediný problém nastal v momentě, kdy Luiziet začala přibírat a po městě se začalo šeptat, že je těhotná. V polovině května Luiziet ale zmizela. O několik dní později, když se Petio účastnil pohřbu ve městě, se zeptal jednoho z policistů, zda jsou obyvatelé odchodem Luizie znepokojeni. Ptal se velmi podivným způsobem a policistovi se to nezdálo a proto to nahlásil svému šéfovi. Někdo poté nahlásil, že viděl Marcela Petio, jak do auta nakládá kufr. Z hodou okolností to byl podobný kufr obsahující bezhlavé tělo neidentifikované mladé ženy její tělo se našlo v řece za nedlouho po svědectví. Pátrání poluziet brzy skončilo, ale podezření bylo uvrženo na váženého doktora Petio. Přítel Marcela Petio, René Nézonde, ale tyhle pomluvy vyvrátil. Údajně jeden den svého přítele potkal na ulici ve stavu nejvyšší bídy, kdy naříkal nad tím, že ho Luiziet opustila. Během oběda Petio zíral pouze před sebe, Ruce se mu chvěly a sotva mluvil. Po chvilce se uklidnil, nagel si drink a oznámil svému příteli, že se zapojí do politiky. Po městě začaly kolovat další pomluvy, že Nézonde a Petio byli viděni, jak na trakaři tlačí něco, co vypadalo jako mrtvé tělo, ale Nézonde tohle opět vyvrátil. Právě Nézonde se domníval, že Petio o politické kariéře pouze vtipkuje ale nebylo tomu tak. O několik týdnů později Petio oznámil, že chce kandidovat na starostu věné v Sirion. Petio byl v celé své kráse vynikajícím rečníkem a také hercem, který uměl bavit, přemlouvat a svádět publikum, kterému již bylo do značné míry dlužno za jeho lékařské služby. Jak se kampaň pomalu ale jistě blížila ke konci. Neúnavný Petio vypadal, že je všude. A přece jenom by to nebyl Marcel Petio, kdyby nepoužil i nějakou lest. Večer velké volební debaty na radnici Petio vybavil své příznivce měděným kabelem a sadou podrobných pokynů. Petio šel k debatě jako první a svůj projev si načasoval přesně na minutu. Ve 21.45, když jeho soupeř vystoupil na pódium, Jeden z pobočníků Marsila Petio zkratoval hlavní napájecí zdroj v v Sirion. Nejenom radnice, ale celé město se ocitlo v temnotě. Bylo založeno několik malých požárů a tak soupeřova řeč rychle skončila. Nakonec 25. července 1926 byl Marcel Petio zvolen starostou. Ne všichni byli s novým starostou spokojeni. Někteří lidé se začali zabývat kampaní Marcela Petio a jeho očividnou nečestností. Petio jako starosta páchal různé přestupky, které postupem času nabíraly větší šířky. Mimo krádže finančních prostředků ze stolu městského úředníka, který byl i shodou okolností kamarád Marcela Petio, již několikrát zmíněný René Nézondé, byl také ukraden basový buben hudební kapely kterou Petio neměl zrovna moc rád, a obě obvinění padly právě na nového starostu. Zajímavé také je, že o několik dní později byla založena nová kapela a Petio této kapele daroval nově natřený buben. Petio byl zvláštní. Stěžoval si, že velký kamenný kříž u Hřbitova zavazí pohřebním vozům a varoval policisty, že kříž možná jednu noc zmizí, Druhý den byl kříž opravdu pryč a tak se Petio ocitl u policie. Při výslechu se ale Petio policii pouze vysmál, že neví, co by s takovým křížem dělal. Doktor Užén Duran, lékař z Věnév, který byl během policejního vyšetřování v roce 1945 povolán jako svědek, prohlásil, že Petio byl politikem do hlouby duše. Věděl, jak vychotit lidem a přimět milovat ho. Byl velmi inteligentní, ale údajně měl občas mentální výpadky, při kterých vypadal trochu jako blázen. Bývalý zaměstnanec radnice Leon Pino řekl, že opustil práci právě kvůli strachu, že ho starosta zatáhne do nějakého hrozného skandálu, a protože nemohl tolerovat krádeže a nespočet případů jeho podivného chování. Jednou se podle něj Petio vrhl z rychlíku z Paříže, který ve věné v Sirion náhodou nezastavil. Sám Petio hlasitě prohlásil, že je nevinný ve všech zločinech a nesrovnalostech. Obvinil bezejmené politické nepřátele, kteří se zlobili kvůli jeho progresivnímu socialistickému postoji, že se uchýlil k pomluvám, protože proti němu ve volbách neměli šanci. Mnoho lidí mu uvěřilo, Petio vypadal, že dokáže přesvědčit lidi téměř o čímkoliv a někteří mu připisovali hypnotické schopnosti. Jednou, když byl zatčen zařízení bez světlometů a předveden před soud, zmatený a zastrašený zatýkající policista najednou u soudu začal tvrdit, že Petio měl ve skutečnosti světlomety zapnuté, ale že ho nikdo neviděl. 4. června 1927 se Petio oženil s 23-letou Georgette Valentin Labre. Pan Labre, který původně byl proti jejich manželství, byl kvůli svým mocným spojením běžně znám jako dlouhá paže. V letech 1918 až 1936 vlastnil jednu z nejdražších restaurací v Paříži. Tato restaurace se nacházela v centru Paříže ale také na několika ministerstvech a mnoho z nejvlivnějších politiků v zemi byly jeho stálými zákazníky a také přáteli. Bylo také nějakým způsobem naznačeno, že Petio byl Georget částečně přitahován možností využít vliv jejího otce ve svůj prospěch, protože jeho vlastní politické ambice se nezdály omezené na malé město. Zpočátku pár vedl klidnou existenci, a jejich domácnost byla rozšířena narozením jejich syna Gerárta, Georže, Kloda, Felixe, Petio a to 19. dubna následujícího roku. Petio nikdy nevyužil vliv otce své manželky, ale možná k tomu ani neměl příležitost. Ve 20.00 hodin 11. března 1930 vypukla událost, která měla ve věné v Sirion dělat potíže na mnoho let. Armand Debov, ředitel místního mlékárenského družstva, se toho večera vrátil domů, kde našel svůj dům v plamenech. Okamžitě vyvolal poplach a vrazil do kuchyně, kde narazil na tělo své manželky Andriet. Byla vynesena ven a začalo se s umělým dýcháním, než si někdo všiml, že jedna strana její hlavy byla úplně rozbitá údery těžkým nástrojem. Když hasiči požár uhasili a policie proskoumala areál, projeli kolem Marcel a Georgette Petio. Na chvíli se zastavili, ale k velkému rozhorčení přihlížejících pokračovali do kina v nedalekém městě, kde si další obyvatelé všimli neobvykle nervózního a roztržitého Marcela Petio. Zranění Madame de svědčily svědčili o zlomyslnosti útoku. Vrah také nalil benzín podobně, a dům zapálil ve špatném pokusu utajit zločin. Nedávné stopy vedly z mlékárny přes bažinatá pole, podél řeky a směrem k městu věné, což potvrdilo podezření, že vrahem byl někdo z města. Jen někdo, kdo dobře znal terén, mohl v takové tmě najít cestu. Bylo také zřejmé, že pachatel věděl, že Armand Debov chodil každý večer do kavárny. A vracel se domů až v 19:30 nebo 19:45. Teplo ohně zastavilo kuchyňské hodiny v 19:13. Zdálo se, že pachatel také věděl, že každou druhou středu v měsíci rodina Debo vplatila za mléko, které nazbírali ze soudních regionů. Toho dne by to bylo 12. března. Což znamená, že po celý měsíc v domě bylo 2 335 000 franků. Vrah tyto peníze ale nenašel, byly totiž schované pod kuchyňskou linkou a místo toho se pachatel pokusil násilím otevřít trezor v ložnici pomocí kravírovacího nástroje, který byl policií později nalezen, zahrabaný v posteli v peřinách. Vrah si zjevně tento nástroj do postele položil, když prohledával skříň. Ze skříně ukradl 20 tisíc franků a při prohledávání na kartonové krabici zanechal tři krvavé otisky prstů. Jediné předměty, které dále chyběly, byly kladivo a peněženka obsahující několik stovek franků. Kladivo, které dokonale sedělo na poranění lebky Madame de Beau, bylo následně nalezeno v malém potoku, který vrah při útěku překročil. V době nálezu kladiva bohužel bylo kladivo tak pokryté rzí a bahnem, že už nebyla policie schopna získat žádné otisky prstů ani stopy krve. Pro obyvatele tohoto menšího města bylo děsivé žít s vědomím, že pachatelem může být kdokoliv z jejich sousedů. 21 zaměstnancům mlékárny byly odebrány otisky prstů, ale nebylo nic zjištěno, v novinách se začaly objevovat články popisující detaily z místa činu, včetně detailního popisu všech ran na těle Madame de Beau, ale také články o neschopnosti místní policie nejenom v případu vraždy Madame de Beau, ale i dalších nevyřešených případech ve městě. Například již zmíněná krádež a žhářství v případu Madame Fléry a také zmizení Louisette Delavo. V roce 1945 při prošetřování minulosti Marcela Petio se ukázalo, že tyhle anonymní články byly psány právě Marcelem Petio. Zajímavým detailem je, že Petio věděl o všech zraněních Madame Dubov, i když tyhle informace nikdy nebyly policií zveřejněny a koronér by se s ním ani o takové věci nebavil. Asi by ani nebylo překvapením, kdyby Petio měl na svědomí i tuhle vraždu, ale bohužel to nikdy nebylo prokázáno. Několik týdnů po vraždě Madame Dubov a zapálení domu byl vyslechnut podezřelý muž jménem pan Fisko. Policii sdělil, že Marcela Petio viděl poblíž domu rodiny Dubov, zrovna v době, kdy mělo dojít k vraždě. Po městě se začalo šeptat, že Madame Dubov musela být milenkou mladého lékaře, a o pár dní později došlo k až moc podezřelé náhodě. Pan Fisko trpěl revmatismem a tak se jeden den setkal s doktorem Petio, který tvrdil, že má nový lék z Paříže, který s tímto onemocněním dokázal udělat zázraky. Pan Fisko tedy navštívil ordinaci doktora Petio, kde mu byla podána injekce s neznámou látkou, a o tři hodiny později byl pan Fisko mrtvý. Ukázalo se, že se opravdu jednalo o náhodu, i když velmi prapodivnou jelikož pan Fisko zemřel na aneurizma. Netrvalo dlouho a Marcel Petio se zapletl do další aféry, která ale tentokrát ohrozila jeho post starosty. Tentokrát byla situace méně vážná než vražda, ale měla jednoznačnější důsledky. 29. 1. 1930 mu místní soud zabývající se drobnými přestupky uložil tři měsíce vězení a pokutu 200 franků za pokus o podvod. V prosinci 1928 totiž policie vyšetřovala hlášení, že Petio ukradl několik plechovek s ropou z nástupiště na nádraží. Petio si zboží rádně objednal, ale podle všeho muž pověřený převozem plechovek do domu doktora Petio byl jeho politický nepřítel a tak plechovky nechal týden ležet na nástupišti. Petio si tedy plechovky vyzvedl sám, ale poté tvrdil, že objednávku neobdržel a dožadoval se vrácení peněz. Pokud by šlo o prostého člověka, soud by tento čin nezhledal závažným, ale jelikož šlo o starostu města, trest byl v jeho případě přísnější. Petio se nakonec uchýlil ke své běžné taktice, že má psychické problémy. A také využil situace vzhledem k tomu, že bylo nepravděpodobné, že soud v tak nedůležitém případu spontánně nařídí psychiatrické vyšetření. K vyšetření ale nakonec došlo a jmenovaný psychiatr dospěl k závěru, že Petio byl v době spáchání tohoto činu při smyslech, ale že z nějakého blíže neurčeného důvodu lze jeho odpovědnost považovat za oslabenou. A nakonec byl Petio zproštěn viny. 6. února 1930 byl ale na jeden měsíc vyhozen z funkce starosty, což byl pro doktora Petiot nejtvrdší trest. Odvolání z funkce se prodloužilo z jednoho měsíce na tři a konečné odvolání Marcela Petio z funkce starosty města nastalo 9. září 1931 po neustálých stížnostech obyvatel a také spáchání nespočet přestupků. Další volby se konaly 15. a 22. 11. 1931. Jedním z hlavních kandidátů byl Henri Gutan, který si přál být starostou a napravit tak vše, co Petio stihl ve městě napáchat. Druhým kandidátem na starostu byl opět doktor Marcel Petio. Vyhození z funkce starosty mu nebránilo kandidovat znovu, a to o pouhé dva měsíce později. Volební kampaň pro svou krátkost byla o to horlivější a celý týden před volbami Petio údajně vůbec nespal. O volbě se dokonce začaly zajímat lidé, kteří se dříve o politiku nezajímali, a Petio si opět získal lid na svou stranu. Petio se dokonce v jednom ze svých projevů veřejně chlubil, že má k dispozici efektivní soukromou policii, která ho informuje o všem, co se v komunitě děje. A zejména o všech telefonních rozhovorech, které se ho týkají. 15. listopadu byl Goten poražen a pole nechal doktorovi Petio, pěti jeho sympatizantům a jednomu členovi opozice. Zvrat ale přišel, když byl 22. listopadu zvolen doktor Úžín Durán, lékařský a také politický konkurent doktora Petio. Petio byl možná zklamaný, ale nedal to na sobě znát a nechoval se poraženě. Důvodem bylo jeho zvolení mezi 24 obecních radních, a to 18. října 1931. O dva roky později, v lednu 1933, se rodina Petio přestěhovala do Paříže, a to konkrétně do čtvrti Saint-Lazare. Sousedství se nacházelo vedle obchodních domů Printon a Galerie Lafayette a ve dne bylo rušnou obchodní čtvrtí, zatímco v noci to bylo opuštěné místo, tedy kromě rušného kavárenského života. Petio strávil několik měsíců bez práce, zatímco se snažil získat si novou klientelu. Vytisknul si nové letáčky, které osobně vkládal do schránek u domů ve čtvrti, kde bydlel, a tentokrát byl letáček údajně ještě extravagantnější nabízel bezbolestné porody, léčby drogami, tajemnou úlevu od bolesti, která pomáhala od bolesti sedacího nervu, revmatismu, ale také od bolesti vředů a rakovinovým bolestem. Dále Petio uváděl, že díky rentgenovým, ultrafialovým a infračerveným paprskům, elektroterapii, ionizační terapii, aeroterapii, chirurgii, a řadě dalších technik tvrdil, že dokáže odstranit, ulevit a celkově vyléčit nespočet onemocnění, včetně zhoubných a nezhoubných nádorů, arteriosklerózy, anémii, cukrovku, nervové deprese, senilitu, zápal plic, tuberkulózu, syfilis a vlastně všechno, na co si vzpomenete. Před svou budovu namontoval obrovskou mosaznou desku se seznamem tolik nepravděpodobných plačebných procedur, že si jiný lékař v této oblasti stěžoval na lékařské združení a tak byl Marcel Petio nucen tuto desku sundat. Některá tvrzení doktora Petio byly velice absurdní, ale i tak si získal a udržel obrovskou klientelu. Zdá se, že Petio zkrátka přetahoval lidi a také si opět získal pověst nezištné oddanosti. V noci bíjel údajně 15 mil na kole, aby ošetřil chudého pacienta na předměstí a jeho manželka tvrdila, že kdyby pro něj nedělala účetnictví, nikdy by nikomu nic neúčtoval. Když v roce 1944 policie vyslechla 2000 bývalých pacientů, neslyšeli nic jiného než jenom chválu, Až v roce 1960 bylo lékaři, který převzal ordinaci doktora Petio, vysvětleno, jak byl pro ně doktor Petio úžasný a že není možné, že tak skvělý člověk by byl schopný spáchat něco tak strašného. Pravděpodobně ale policie nevyslechla všechny, protože příležitostně došlo ke stížnostem. Říkalo se, že Petio prováděl potraty a že pod rouškou zařizování drogových kůr vlastně dodával drogy závislým. V roce 1935 podala Madame Anna Koký stížnost na policii kvůli záhadné smrti své dcery Raymond Hans. Tato žena zemřela ve věku 30 let a v předchozím roce odešla do péče lékaře Petio, protože se jí v ústech vytvořil absces. Po podání anestetik se ale žena neprobudila, Petio si ji odvezl domů kde o několik hodin později zemřela. Madame kokej tedy požádala o pitvu. Koronér zhledal okolnosti podezřelými a odmítl povolit pohřeb, dokud nebylo provedeno důkladné vyšetření. Přestože v těle bylo nalezeno značné množství morfínu, případ byl zamítnut. Madame Koky se pokusila případ znovu otevřít v roce 1942, ale po tolika letech soud nechtěl vyslechnout svědky, a potvrdil tak předchozí rozhodnutí. 4. dubna 1936 ve 12.30 hodin si detektiv u knihkupectví na bulváru San Michel všiml muže, který si vzal knihu z venkovního regálu, strčil si ji pod paži a odcházel pryč bez zaplacení. Detektiv Marcela Petio zastavil, ale ten předstíral překvapení, když našel knihu pod paží, Petio trval na tom, že ji musel vzít ve chvíli, kdy nebyl při smyslech a nabídl se, že za knihu zaplatí. Jednalo se o knihu o elektřině a mechanice v hodnotě asi 25 franků a Petio doufal, že obchod na celou věc zapomene. Detektiv ale pevně chytl doktorovu paži a odcházel s ním na policejní stanici. V tu chvíli mu ale Petio pohrozil ublížením, popadl ho za kravatu a hrdlo, a začal detektiva škrtit. Po chvíli přestal a utekl tři bloky pryč, kde zároveň i zmizel. Napadený detektiv René Kotre podal stížnost policejnímu komisariátu ohledně krádeže a také jeho napadení. Komisař tedy volal na adresu, kde měl Marcel Petio pobývat, ale mužský hlas mu oznámil, že doktor Petio tam není a již několik týdnů je mimo město. Byl tedy kontaktován komisariát ve čtvrti, kde bydlel Petio, aby provedli prošetření. Když k doktorovi dorazili dva policisté, požádali ho, aby se 6. dubna ve 3 hodiny dostavil na komisariát. Toho dne se Petio opravdu dostavil, ale tvrdil, že je příliš rozrušený a zmatený na to, aby na otázky odpovídal a že pošle dopis, kde vše vysvětlí. Petio vzlikal a prosil komisaře, aby to neříkali jeho ženě a také se zmínil, že trpí depresemi a trávil čas v psychiatrických léčebnách. Také řekl, že je znechucen životem a raději spáchá sebevraždu, než aby šel do další psychiatrické léčebny. Petio v dopise napsal, že bloudil ulicemi Paříže, vyčerpaný, skleslý a přemýšlející nad problémem, jaký druh čerpacího mechanismu použít, aby dosáhl střídavého přetlaku a sání ve stroji, který byl určený k léčbě chronické zácpy. V dopise také zahrnul propracovaný popis a schéma a aby dokázal, že je vynálezcem, nabídl stvrzenky od dodavatelů zdravotnického vybavení a také se zmínil, že nedávno vynalezl další stroj. Právě ponořen do tohoto problému, možná neúmyslně sebral knihu, ačkoliv neměl v úmyslu ji koupit a už vůbec nejí ukrást, protože v ní už listoval a zhledal ji pro svůj účel zbytečnou. Trval na tom, že nabídl zaplatit a dobrovolně uvedl své jméno. Odmítl obvinění z útoku a řekl, že odmítl jít na komisariát jednoduše proto, že nespáchal žádný zločin, neměl co říct a protože jeho žena a osmiletý syn na něj čekali, až je vezme na nádraží a kdyby se u komise zastavil měl by Několik dní po předložení tohoto podivného dopisu byl doma osobně vyslýchán. Petio zopakoval stejný příběh, ukázal policejním inspektorům své armádní propouštěcí papíry, aby dokázal své psychické problémy a dodal, že v den v úvozovkách údajné krádeže trpěl migrénou. Komisař shledal chování Marcela Petio zvláštním dokonce až nebezpečným u muže zodpovědného za životy lidí a nařídil psychiatrické vyšetření, než se rozhodl, jakým právním směrem se bude ubírat. Psychiatr dr. Seje zjistil, že je Petio rozrušený, úzkostlivý, depresivní, plačtivý a neustále nevyrovnaný. Doktor Seje a jeho kolegové považovali doktora Petio za nebezpečného pro sebe i pro ostatní, a to podle vzorce z roku 1838, a protože Petio odmítl vstoupit do nemocnice z vlastní vůle, doporučili násilnou hospitalizaci v psychiatrickém ústavu. Z tohoto důvodu René které stáhl obvinění z útoku a Petio nebyl zhledán vinným z krádeže v obchodě z důvodu šílenství. Jeho manželka Žoržec zařídila, aby Marcel nebyl hospitalizován v běžné státní psychiatrické léčebně což je v takových případech běžný postup, ale v soukromém sanatoriu na pozemku starého panství nedaleko Paříže. Soud s volbou psychiatrického zařízení souhlasil, ale trvali na tom, že státem jmenovaní lékaři musí pacienta pravidelně vyšetřovat a také hodnotit jeho léčbu. Jakmile byl Petio 1. srpna 1936 hospitalizován, požadoval své propuštění a dokonce primáře oddělení přesvědčil, že pokud opravdu někdy měl nějakou poruchu, byla pouze dočasná a nyní porucha úplně zmizela. Doktor Delmas určil diagnózu maniodepresivní psychózy, ale zdálo se, že každodenní odpočinek a vodoléčba udělali svůj zázrak, takže doktor Delmas opravdu požádal o propuštění Marcela Petio. Navíc pouhé dva týdny po přijetí Marcela Petio do sanatoria, soudní psychiatr Rock de Fursac našel Marcela Petio klidného a bez známek delíria. 2. září bylo soudním psychiatrem rozhodnuto, že i když byl Petio chronicky nevyrovnaný, v současné době nebyl v delíriu a depresích, nebyl ani příliš rozrušený či žádným způsobem nápadně nenormální a doporučil jeho propuštění. Petio ale naštěstí z nemocnice zatím propuštěn nebyl. Uplynulo pár měsíců a brzy začal posílat nespočet dopisů soudcům, ale i francouzskému prezidentovi a stěžoval si na nespravedlivé a nelidské zacházení. Soud tedy jmenoval tři psychiatry k dalšímu vyšetření Marcela Petio. Bylo jim přikázáno, ať doporučí buď další hospitalizaci, nebo okamžité propuštění. Zmínění psychiatři potvrdili, že Petio policii u úsoudu řekl, že jeho vojenské hospitalizace byly z psychiatrických důvodů, ale jakmile byla jeho další hospitalizace jistá, najednou se popřel a tvrdil, že byl léčen na syfilis na nepsychiatrickém vojenském oddělení, které se ale náhodou nacházelo v psychiatrické léčebně. Ve svém rozhovoru s psychiatry tvrdil, že nikdy předtím neměl žádné problémy se zákonem, a to navzdory důkazům o pravém opaku. Když byl dotázán na smrt své pacientky Raymond Hans, Petio odpověděl posměšným tónem, že zemřela na následky předávkování léky, když si vzala desetinásobek předepsané dávky, a její matka, podle slov doktora Petio, byla odporná Němka. Ani jeden z psychiatrů neměl Marcela Petio rád a nevěřili mu, a měli silné podezření, že Petio šílenství pouze celou dobu předstírá, aby unikl trestu a odpovědnosti za své činy. Nakonec bylo do lékařské zprávy napsáno, že Marcel Petio není v delíriu, netrpí halucinacemi, mentálním postižením nebo depresí a z tohoto důvodu nespadal do mezí zákona z roku 1838. A z psychiatrické léčebny měl být propuštěn. 20. února 1937 byl Petio po sedmi měsících v nemocnici opět svobodným mužem. Několik nadcházejících let se Marcel Petio choval slušně a co nejlépe dovedl. Při nejmenším nebyl u ničeho dopaden, kromě tedy podvodu ohledně daní z příjmu, když několik let hlásil pouze desetinu svého výdělku. V tomto případě byly ale právní následky zanedbatelné. Později ale dostal pokutu 25 tisíc franků, ale Petio opět tvrdil, že jeho daně byly přesné a kontrolorovi začal vykládat, že jeho biznis nevydělává, i když nepřetržitě pracuje, doma údajně neměl telefon, všude chodil pěšky a za tři roky si nevzal dovolenou. Nepořídil si ani nový oblek, a byl údajně tak chudý, že za posledních pět let si nekoupil krabičku cigaret, ani nešel do kavárny a dokonce ani neměl ložnici, ve které by mohl spát. Ve skutečnosti měl ložnic několik. Dále řekl, že se stydí přiznat, že sebe a svou rodinu živí půjčkami od rodiny a přátel, a místo dovolené musel manželku a syna poslat ke svým příbuzným a jeho výdělek byl taky ohrožen, když musel být hospitalizován. Úředník udělující pokutu ale neustoupil a Petio musel i tak zaplatit. Petio byl rozhořený, ale měl štěstí, že kancelář zprávce neprovedla vyšetřování, protože i o šest let později byly úřady schopny dát dohromady finanční situaci Marcela Petio z roku 1938. Ukázalo se, že vlastnil několik domů a nemovitostí v Paříži i mimo, ale většina z nich byla napsána a koupena na jméno jeho syna. Přichází 6. březen 1944. Sousedé si všimli, že kouř z komína domu Marcela Petio páchne nějak podivně. O pět dní později si konečně šli stěžovat, ale na dveřích od domu na něj čekal dopis s informací, že obyvatelé domů budou měsíc pryč. Zápach byl tak strašný, že to muselo být nahlášeno na policii. Policie tedy zavolala Marcela Petio, který jim řekl, ať na něj počkají. Po 30 minutách byly zavoláni hasiči, aby zastavili šířící se požár. Když se hasiči do domu dostali oknem druhého patra, naskytla se jim děsivá podívaná. V pokoji byly poházená mrtvá těla anebo pouze některé části. Když Petio dorazil, tvrdil, že je členem francouzského odboje a těla nalezena u něj v domě byla těla Němců, zrádců a kolaborantů. Lidé během druhé světové války schvalovali odbojovou činnost a tak se policie zdráhala zdali Marcela Petio zatknout. Nakonec ho propustili. Při prohledávání garáže našla policie jámu naplněnou páleným vápnem a v ní byly mimo jiné i lidské ostatky. Na schodišti se válel pytel také plný lidských částí těl a podle odhadu se zde nacházely ostatky dohromady asi deseti lidí. Začalo vyšetřování, kterého se ujal prominentní pařížský policejní komisař Georges Victor Massy. Prvním bodem ve vyšetřování bylo třeba zjistit, zda li Marcel Petio zabíjel pro odboj či pro gestapo. Druhá možnost ale byla vyloučena, když komisař obdržel telegram od Němců s nařízením okamžitého zatknutí Marcela Petio, jelikož byl považován za nebezpečného šílence. Policie navíc zjistila, že druhý dům Marcela Petio je opuštěný, tedy kromě velkého množství obvyklých lékařských prostředků, ale také jedů. Německý komisař Robert Jotkum prohlásil, že gestapo mělo zatknout Marcela Petio z podezření pašování židů. Policie našla muže, který měl v úmyslu utéct, ale nakonec si to rozmyslel. Údajně mu totiž Petio nabídl pro pašování do Jižní Ameriky za 25 tisíc franků, Policii se podařilo identifikovat dvě oběti, které by svědčily proti doktorovi Petio v procesu s narkotiky z roku 1942. Bylo to poprvé, co policie měla důkaz o svém podezření, že svědci byli zavražděni. Morris Petio, bratr doktora Petio, se přiznal, že napokyn svého bratra do domu přivezl pálené vápno. Byl obviněn ze spiknutí za účelem vraždy a byl poslán do vězení. Georgette Petio byla také začena pro podezření ze spiknutí a jako komplic Marcela Petio. René Nézonde a další komplicové se přiznali, že pomohli odstranit kufry obětí z domu doktora Petio. V dubnu 1944 bylo ve vězení deset podezřelých, včetně Morise a George Petio a Reného Nézondé. Obvinění proti nim sahaly od vraždy až po spiknutí, a tři z podezřelých byli drženi déle než rok. Ostatní byli propuštěni po pěti až šesti měsících. Ve finále byly ale zproštěni viny všichni podezřelí. Moris Petio pravděpodobně věděl víc, než přiznal, ale byl propuštěn částečně kvůli faktu, že měl rakovinu v terminálním stádiu a krátce po soudu svého bratra zemřel. Otázkou tedy je, kde byl mezi tím Marcel Petio? Během uplynulých měsíců byla policie schopna získat informace o tom, kdo přesně Marcel Petio byl a co přesně dělal. Petio ale bez stopy zmizel, když naskočil na kolo a odjel z ulice Lsoyer, kde bydlel. Jeden z okultistů řekl, že v Petio uprchl do Maroka přes Marsej, další okultista trval na tom, že je Petio naživu a žije v jedné pařížské čtvrti, a další okultista zase řekl, že Petio leží mrtvý někde na ulici Jon. Policie všechna tahle tvrzení prověřila, ale údajně ne proto, že by tomu věřili, ale pro případ, že by se to ukázalo jako pravda, a oni by pak vypadali směšně. Lidé ze všech koutů Francie začali hlásit, že Marcela Petio viděli a současně bylo oznámeno, že byl zatčen na španělské a belgické hranici a že byl viděn na palubě lodi do Jižní Ameriky. V Nant byly nalezeny papíry se jménem Marcela Petio a shodnou adresou, ale ukázalo se, že se jednalo o zhodu jmen a vlastně i adresy. Šlo totiž o fotografa Marcela Petio, který bydlel o pár domů dál od doktora Petio. Jako oběti bylo také identifikováno několik dalších pohřešovaných osob, ale většina z nich se následně vrátila z dovolené a byla překvapena, že se ocitla mezi mrtvými. Na konci dubna 1944 Marcel Petio z titulních stran novin zmizel. Stále se o něm psalo, ale každých několik dní vzhledem k pomalému postupu vyšetřování. 6. června 1944 musela policie vyšetřování pozastavit, jelikož se zrovna dělo vylodění v Normandii. 24. června 1944 se v kanceláři detektiva Masi představil muž jménem Charles Roland a komisaři pověděl zvláštní příběh. V listopadu nebo prosinci 1937 byl Roland údajně v Marseille, kde se setkal s prostitutkou, která se ho zeptala, jestli by za 100 franků byl ochotný s ní mít sex před jedním z jejich klientů. Roland s tím neměl problém. A poté se s mužem seznámil. Muž se mu představil jako Marcel Petio. Vzhledem k tomu, že Roland byl v obtížné finanční situaci, jeho nový přítel lékař mu pomohl ven tím, že ho zasvětil do obchodu s drogami. Petio se setkal s Rolandem v baru Sintra Bodega a dal mu balíček kokainu. Roland to měl vzít do baru, kde měl balíček schovat do nádrže toalety. Poté strčil peníze Marcelovi Petio, který mezi tím vstoupil do baru. Tenhle biznes trval tři týdny, dokud Roland nenastoupil do vojenské služby. Roland se vrátil v říjnu 1939 a znovu narazil na známého doktora a s činností pokračoval. Petio v té době Marseille pouze přecházel a dal mu svou pařížskou adresu. Na začátku roku 1940 byl Roland na cestě do Paříže a rozhodl se Marcela Petio vyhledat. Když přišel k němu domů, Petio mu řekl, aby už nikdy nechodil do jeho domu a slíbil Rolandovi, že pokud bude potřebovat jeho služby, napíše mu dopis. Krátce poté ho Petio doopravdy kontaktoval a začali prodej kokainu v kavárně na Place de Následně byl Roland zatčen za jiný zločin a Marcela Petio neviděl do roku 1943, když se objevil u doktora doma, který mu ale řekl, že s ním již pracovat nechce. Na konci roku 1943 ale Roland na Marcela Petio znovu narazil v Marseille. Dali se do řeči a v průběhu jejich rozhovoru Petio tvrdil, že vlastní neomylné afrodiziakum v čípkové formě, které úspěšně použil už u více než 60 žen. Petio také zmínil, že se připojil k partii Populaire France, francouzské kolaborantské politické a vojenské skupině, o které je známo, že spolupracuje s Němci v boji proti rezidentům. Roland řekl, že později slyšel, že Petio, oblečený v německé uniformě, odjel 7. března do Pont Saint-Esprit, poblíž Avignonu, aby se zapojil do protiteroristických aktivit. Masy ani jiný žádný policista nebrali toto mimořádné prohlášení vážně. Byli totiž schopni dokázat, že ve většině zmíněných termínů byl Marcel Petio v Paříži. Hodně informací ale z výpovědí Rolanda nesedělo a nikdy navíc nebyl předvolán k soudu, což v lidech budilo dojem, že detektiv Masy si tuto osobu vymyslel. 19. září 1944 novinář časopisu Resistance Jacques Joné publikoval článek s názvem Petio Říšský voják. V tomto článku byly informace z dopisu Marcela Petio, že se přidal k armádě, ale u článku byla poznámka, že autor nepřebírá žádnou odpovědnost za pravdivost obsahu. Policie ale i tak byla nadšená. Byla totiž šance, že je Petio stála v Paříži a sloužil ve francouzských silách vnitra. Policie se za pomoci vojenské bezpečnosti rozhodla porovnat rukopis dopisu se vzorky tisíců důstojníků z FFI v Paříži. Pokud nevíte, co je to FFI, tak jsou to právě francouzské síly vnitra. Mezitím požádal několik dobře rozmístěných armádních důstojníků, aby mezi svými muži sledovali někoho, kdo odpovídá popisu Marcela Petio. Mezi těmi, kdo byli k tomuto úkolu přiděleni, byl i kapitán Andri Valery, který měl na starosti kontrašpionáž a výslechy na vojenské základně. 31. října 1944 se kapitán Simonin a tři další vojenští důstojníci vydali v 7.00 na stanici metra saint mandé touray Nenápadně se zde pohybovali déle než tři hodiny. V 10:15 vešel do stanice doktor Petio, alias Andrej Valery, a vykročil k nástupišti. Jeden z mužů kapitána Simonin se ho zeptal na čas. Když zvedl ruku, aby se podíval na hodinky zesnulého Josefa Reockr, byla mu na ruku dána pouta. Násilný kop ho dostal na zem, čtyři muže se na něj vrhli, svazovali mu nohy a poté ho vynesli k čekajícímu autu. Simonin provedl první výslech, než ho předal vojenské bezpečnosti, která ho následně poslala do sídla polis Judicière. Teprve později se lidé začali ptát, a proč ho zatkl, aniž by to řekl některému ze svých nadřízených, a proč provedl výslech, což bylo něco, k čemu neměl důvod a ani právo. Když nad tím přemýšleli, bylo už pozdě. A nikdy se už nenašel. Brzy poté se policie dozvěděla, že se skutečně jmenuje Sutiv a že je notoricky známým spolupracovníkem, který měl na svědomí stovky deportací a popravy desítek vlastenců. I když Petio ještě nebyl odsouzen, byl umístěn do cely smrti číslo 7 v sektoru 7 v prison de la Santé. Jeho pokoj měřil dvakrát 3 metry, obsahoval postel, židly a stůl a před jeho dveřmi stál strážný 24 hodin denně. Zdálo se ale, že to Marcelovi Petio vůbec nevadí. Začal kouřit a bez cigarety vysící z jeho rtů jste ho téměř nikdy neviděli. Začal psát poezii a také napsal 300 stránkový rukopis, ve kterém popisoval způsoby výhry nebo minimalizaci ztrát na závodech, ruletě, loteriích, pokoru a dalších hazardních činnostech. Soud byl zahájen v Palé de Justice v pondělí 18. března 1946. Důkazy obsahující nespočet kufrů, klobouků a dalších osobních věcí obětí obsadili celou zeď soudní síně. Uprostřed dlouhého stolu seděl předseda tribunálu Michel Lesser, který vedl řízení a přinejmenším teoreticky udržoval pořádek a směřoval otázky od právníků k svědkům. Na jeho obou stranách byly dva soudci, kteří podle francouzského systému hráli velmi malou roli v samotném procesu, ale kteří spolu s prezidentem a porodci nakonec uvažovali o důkazech a určili vinu a trest. Porodci seděli po stranách soudce. Za nimi zcela vlevo od soudců seděl soudní úředník a zcela vpravo v panelu byli advokáti Genero, Elisalt a Dupin. Tato jediná dlouhá řada lidí, typická pro francouzské trestní řízení, představovala stát. Ve Francii mají oběti nebo jejich příbuzní nárok na vlastního právníka, který předloží jejich případ a v případě odsouzení požádá o náhradu škody a také vyjedná jejich výši. V některých situacích jsou právníci v civilním řízení účinnější než státní zástupci a v případu Marcela Petio tomu tak pravděpodobně bylo. První den bylo u soudu asi 50 hostujících obhájců, 80 světků, stovka novinářů a fotografů, zástupy policistů a více než 400 diváků. K přijetí k soudu byly vyžadovány žluté průkazy podepsané léserem, ale na trhu se začaly objevovat i kopie těchto průkazů. Soud byl zahájen ve 13.20 hodin. Ve 13.50 byl Petio uveden do soudní síně. Požádal, aby mu byla pouta odstraněna venku, což se tak stalo, a měl na sobě modrošedý oblek, fialový motýlek a šedý kabát a nesl si sebou malý svazek papírů. Fotografové okamžitě začaly pořizovat snímky, ale Petio si nejprve skromně skryl tvář, poté udělal několik dramatických póz a poté zdvořile řekl, Myslím, že to zatím stačí, pánové. Sundal si kabát, pečlivě ho složil, podíval se na něj, rozložil ho, znovu složil a opatrně položil na sedadlo za sebou. Soud pouze mlčky přihlížel. Poté se Petio otočil, aby se na všechny příjemně usmál a poté pohlédl na hlavního soudce sěra, aby naznačil, že je připraven. 1515 .15. začal Léser číst zhrnutí minulého života Marcela Petio, které policie mezi tím dala dohromady. Petio poslouchal znuděně, chvíli zase pobaveně, čas od času vyskočil, aby opravil detail, a Léser se nesměle a marně snažil zachovat určité zdání pořádku. V ten den skončil soud v 17.45. V několika bodech Marcel Petio sám sobě i důkazům odporoval a několik dalších přehlédl nebo ignoroval. Nikdo nevěřil, že mluví pravdu, ale obžalobě chyběly dovednosti a také síly potřebné k tomu, aby jeho lži prokázal jako pravdivé. David Perelman, korespondent listu New York Herald Tribune, vyslechl Lésera a dva porodce při jejich odchodu ze soudní síně. Léser mu řekl, cituji, Petio je démon. Neuvěřitelný démon. Je to děsivé monstrum, je to otřesný vrah. Konec citace. Jeden porod se zase řekl, že je Petio šílený a že je samozřejmě naštvaný a taky inteligentní a že je rozhodně vinen a že gilotina je na takové monstrum příliš rychlá. Další poznamenal, že slyšíme jenom o tělech, která byla nalezena, ale kolik doopravdy Marcel Petio zabil lidí, se už bohužel nikdy nedozvíme. Třetí den soud pokračoval s oběťmi. Albert Pai, který psal v dřívějších novinách Kombat, si stěžoval, že oběti u soudu vypovídají příliš rychle a že nyní ani možné se vcítit do jejich tragédie v plném rozměru a nebo vůbec vnímat oběti jako skutečné lidské bytosti. Také zmínil, že hrůza války v úvozovkách normalizovala vraždu a zbavila ji tak smyslu. Když byl Petio umístěn do cely smrti ve vězení La tvrdil, že je nevinný a že zabil pouze nepřátelé Francie. Také tvrdil, že hromadu těl objevil v domě v únoru 1944 a předpokládal, že šlo o spolupracovníky, které členové jeho takzvané sítě zabili. Policie si ale všimla, že Petio neměl přátele v žádné z hlavních odbojových skupin. Některé z odbojových skupin, které zmínil, ani nikdy neexistovaly. Žalobci ho nakonec obvinili z nejméně 27 vražd za účelem zisku. Petio totiž své oběti, které většinou byly židé utíkající před hrůzou války, nalákal na útěk do Jižní Ameriky, ale nakonec lidi otrávil kyanidem a před spálením jejich těl je stihnul okrást. Odhad odcizených věcí a peněz obětí činil 200 milionů franků. Petio šel před soud 19. března 1946 a čelil 135 trestním obviněním. Petio se během tohoto soudního procesu vysmíval a tvrdil, že různé oběti byly kolaboranti, anebo dvojí agenti, nebo že zmizeli lidé byli v Jižní Americe pod novými jmény, živí a zdraví. Přiznal se, že zabil pouhých 19 z 27 obětí nalezených v jeho domě a tvrdil, že šel o Němce a kolaboranty. Marcel Petio byl nakonec usvědčen z 26 vražd a byl odsouzen k trestu smrti. Obětí ale samozřejmě může být víc než 26. 25. května 1946 byl Marcel Petio popraven na gilotině.